Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Fashion Famous. Jo. Jinak Vendo, víš to, že máš žlutý ruce. Tělo a ruce jiný. Jo. Jo, cože to máme, jo. Dobře. I'm so fancy, jakože jsem jako hrozně hezká, nebo co taky v tom stylu, nebo já nevím. Strašně hezká. Proč jsem to řekl jako v holčičím stylu, boha? Říkaj, jak vypadá fakt, že jsem hezká. Jak to vypadá? No jako asi pro tebe, jako abys byla hezká, podle mě. No a jak vypadá ta krása? Tady, nahý tělo. Jsi blbej. A já jsem nevěděla, že tady je i baletka. Tak buď baletka. No tam vepředu byla. Jinak, dneska hrajeme Fashion Famous v tom stylu. Se mi celkem zalíbilo, jakoby ten nápad, jsem četla uvedli nějaký komentáře a někdo tam napsal, že bychom mohli dát, jako Fashion Famous, že bychom všem dávali 5 hvězdiček. Takže by vůbec nezáleželo, co by měli jako svým způsobem na sobě. Ano, okomentujeme to jako vždy, ale ne, jakoby vůbec bychom to nějak jako nebrali v potaz. A celkem se mi to i zalíbilo, že to zkusíme. A aspoň vlastně zjistíme, kdo vyhraje. Jako jo, no, já jsem celkem reálně jako zvědavý, kdo vyhraje, protože to bude takový, no, jako nevím, no, prostě, jak to dopadne, vlastně. Ano, nevíme, a právě chcem to zkusit, je tohle hezký. Mně se fakt ta modrá barva líbí. Dobře. No co, beru si zase modrý vlasy. Ne, že bych jich... Je, ne, tyhle oči si vezmu. Vem si ty oči. No, to se mi k tomu teda nehodí, teda nelíbí moc. Maki si koupila oči. Maki si koupila oči, ano. A ne, tohle to zkusíme. Ne, tam to bylo lepší, lidi, tam to bylo lepší. Proč tady má dvě pusy? To nevím. Hej, tady má... Ne, tak tady na tom obrázku to má dvě pusy, ale v originálu ne. Jakože když to máš na sobě. No nic, já si jdu pro jiný obličej, protože ten se mi fakt nelíbí a jinak bych to asi takhle nechala. Jo, možná tady bych se mohla stavit pro nějakou kabelku. Kabelku? Bílou. No, já už mám jako skoro všechno, taky jdu na nějakou kabelku a už vlastně mám vlastně skoro hotovo. Jo, já jsem toho moc jako nedávala, jakože nějak, že bych to měla nějak přeplácený, takhle jsem to chtěla říct. A myslím si, že bych to asi taky takhle nechala. Jo. Kterou jsme tam dávali? Jaký ksicht jsme tam dali? Hele, to ti asi neporadím. Jako kam, jsou to ještě nějaký ty detaily, něco, cokoliv ještě na sebe, ale spíš asi ne. Já to nechám takhle. Já o, tady, mám... kde mám bílý vlasy? Ne, Venda, to není škoda. Kde ne, Venda? Ne, nechceš mě vidět? Chci tě vidět. Tak stůj. Dobrý den. Jo, to jsi ty, ježišmera. Ty jsi nějak oblíbil tuhle tu čapku. Jo, mně se hrozně líbí, já nevím proč. Ježišmera, že si to nechceš pořídit ty v reálu. A já, jo, chci to ne. Nosit na sobě. To bych mu to asi vyhodila. Jo. Jako, ale fakt, Vendo. Maki, vypni zvuk. Mám ho vyplej. Dobrý. Vypla jsem ho hned nějak na začátku chvilku tam. Uslyšíte hudbu, ale je to vyplý. Dobře. Jo, vím, většinou na to zapomínám. Stává se. Jeďko dobrý, že já vlastně nemusím vlastně přemýšlet nad tím jako... Kolik jim dáš hvězdiček? Ne, jestli to seš ty nebo ne. Víte, jako vždycky tam dám prostě pětku. A tak jo, Vendo, jdem okomentovat. Jo, to není špatný, akorát ty oči jsou takový zvláštní, jak... nebo jsou takový nereální. Takový trošku. Jako spíš jako normální holka, ne, že by to bylo prostě opět, jo, jsem krasavice. Nevím. A já jsem krasavice. Kde? Já pro tebe mám být vždycky krasavice. Jinak, boha. Tady se mi moc nelíbí ty brejle. Jako jo, ty brejle tam byly taky na prd. Tam se mi moc nelíbí, ale nevadím. Koho budeme mít? Jo, tyjo, to je fakt krásný. Jo, tamhle. Jo, no, vlastně to buglo. Ale ten, no, ne, ten ksicht. Ta držka, ta pusa. Jo. Ta botoxová, nehorázně napíchaná, ta byla fakt vošková. Ta holka, ten ksicht mi připomněl, jak je na Netflixu, jak jsme se koukali na ten seriál, to nevím, jestli bylo nenažraná, nebo víš, co myslím. Jo, jo. Já, to, co mi třeba líbí, ta čapka s tím. Dance. Jo, to se mi celkem líbí. To je taková jako, ještě bych si představila u ní třeba brusle, nebo skate. Jo, skate právě, no. Jo, jo, a jo. A něco takový, no. A teď máme Maki.
Ty jsi taková, mi přijdeš taková francouzská primadona taková. Jo? Jo. Nevím proč. Takový to, jdu do luxusních butiků. No, ne. OK, dobře. Tady ti kdo nestihl obličej. A mě ty uši, foj, to bych dal pryč. Proč jde tak pomalu? Proč si připadám teď jak nějaký módní guru? Módní guru? Jo. Ale nevím, asi si našel teprve až teďka vlohy. Jo, Ježiště, to jsem já. Čau. Je hnus. Ale no tak. Můžeš mi říct celý barevnej a maskáčový věci. Jo? Mně se to vlastně líbí, já nevím. Jak kdyby si s ráno namatal vlasy, nevím, práškem od poníka nebo s duhou a maskáčový věci. Aha. No bože. Co je sakra tohle? Mně se ta postavička furt načítá někde jinde. Jo. Tohle spíš bych si představila nějakýho bažiňáka z bažiny. Ten ksejich tu ječ. Jo, ty vlasy i ten obličej prostě. No vidíte, dáváme 5 bodů a... Taková no, kdo budeme my? Tak jo, dobrý, jsme poslední. Ale jsme na tom stejně svednout, takže nám to vůbec nevadí. Ježišmarja. To je to fakt není možný. Nevadí, uvidíme, co vyhraje jako příště. Vidíte to lidi, my chceme být hodný. Jo, dáváme 5 a jsme poslední. Ale myslím si, že takhle se aspoň ukázalo, že na kráse nezáleží, protože vyhrálo to asi nejhorší, co tam bylo z těch všech. Ale jako proč ne? Ale jako dobrý, proč ne? Jo. Jinak počkáme 5 sekund, ježiš už zase. Rabax, bože. Počkáme si, no už ne, si nepočkáme. Oho, tohle je hustý obrázek. Ukáž. Tenhle ten, tenhle. Už tam není. O, mně se líbí tohoto. Mně ne. Toho? To je teda, kdyby dostala do držky nebo měla alergickou reakci po včelách. Dobře, time for a top hat. To je jako, že je čas na jako velký ten klobouk. Nevím, co je to top. Jako, píš jak to jako popsat. No. Schválně. Já jsem schválně přiložil. Cylindr. Je čas na cylindr. A tady je nějaký cylindr. Já nevím. Nevím, jdu se podívat nejdřív po cylindru, pak budu řešit ostatní věci. Asi tak, jako jestli nenajdem cylindr, tak... Už mám cylindr. Je tu? Jo. A kde? Vzadu. Jo. Už mě vidíš? Jo, vidím. Ježišmarja. Vypadám jak debil, ale cylindr. A co si k tomu vezmu za cylindr. Vlasy? Já se radši kouknu do VIPčka, jestli tam třeba není nějaký ještě jiný klobouk. No a hodně štěstí, až budeme hledat vlasy, protože všechno vyčuhuje. Takže budu asi tentokrát plešatá. Hele, ve VIPčku není nic. Co by... cylindru? No, ne. Tak právě máme smůlu. Nic, co by jako cylindr vypadalo. A mě vykukujou vlasy. O, furt lepší, než kdyby ti vykukovalo něco jiného. A co jen, aby mi mělo vykukovat? Nic. Vykukujou mi vlasy. No nic, nejdřív dáme si obličej. Ta, ty vlasy jsou fakt jako na prd. Mhm. Ty, jak to máte udělat, lidi? Nevím, ale už jsem si vybrala ksicht, ten se mi k tomu i líbí. Ale potřebuju černý vlasy, nebo tmavý. Nevím, ty vlasy jsou fakt na prd. A nebo prostě cylindr nebudeme mít. No tak jako i takovej, takový téma, no. No jasný, chápu. Počkej, já přemýšlím o tím, že si dám taky nějaký jako... No a ten naprd, já nevím. Ono blbý, že je fakt všechno vidět. Ale nechám to takhle, prostě na to kašlu, budou mi vidět vlasy, jo? Mě taky. Nebudem to řešit, budou nám vidět vlasy. Právě. Budou tohle vidět. Tohle dobrý, ještě takže. Boty. Víš, já bych si možná mohl vzít spíš nějaký menší vlasy. Kratší. Já je mám celkem, jakoby no, popas tady, ale... popas.
A ještě zkusíme tyhle ty vlasy. Ještě máme hodně času. Ne. Prostě budeme zkoušet účesy, které by se k tomu hodily. A v oblečení už máš? V oblečení už mám. To je hlavní jako. To tolik nevykukuje, ale i tak tam dáme, zkusíme dát jiný. Tyhle ty vlasy by se k tomu tak hodily, ale... Ale prdlajs. Ale oni jsou vidět. Ale fakt by se k tomu hodili. Teďka dělám takový spíš emo holku. Emo? Emo. Nevím, to se mi celkem i k tomu hodí, jakože to. Jo, máš zajímavou emo holku. Emo holku? Ještě máš minutu, Maki. Já nemám vlasy. To je na no prostě na to kašlu, jdu si vzít tyhle vlasy. Ne, tyhle ty dlouhý nechci, tyhle já budu ještě plešatá. Tyhle ty vlasy dáme, kašlem na to, jdem to změnit na černo. Maki bude plešatá. Nejsem plešatá. Jo, tohle je dobrý. Plešounek budeš, Maki? Ne, nejsem plešatá. Ještě něco? Ne. Rizrik je nahej a má cylindr. Dobře. Dobře, no, tak to jsem ale trošku nečekal. Ale každý má prostě něco jiného. Ježišmarja. Ještě 24 sekund, zkouším tady Braille. Jo, dobrý, už to mám. Někdo tady má hlavu sněhuláka? Dobře. Dobře. Jo, já jsem lidi, jo, ještě kabelka. Jaká? No. Klasika černá. Jo, to se k tomu, i když možná ta červená by byla... Ne, černá tam. Já budu spíš jako taková dobrý, jako... Dobrý, doufám, že jsem to stihla změnit. Taková mrtvola budu, nebo mrtvola, taková, jaký posel smrti, uvidíš. Posel smrti s cylindrem, jo? Jo. Dobře. Jako když si představím, když řekneš cylindr, tak mě jako jediný, co na, si, na co si vzpomenu, tak jako je pan Tau. To lidi vy asi evidentně už jako asi neznáte, jo? Pan Tau. Člověka. Já si vzpomenu na film Mezi kapkama deště. No, tak tohle je myslím, že je Rizrik. Jo. Hele, to jsem já. Bože. Uměla bych si ho představit, že takhle jde na party. Kaš. Dobrý den. Byste... Dobrý. To bys to líbí. Mně se to líbí. Teda jenom ta hůl, ne, ale to se mi líbí. Co já se má divím. Jo, ano, divný, můj co? Outfit se líbí Maki. Co to sakra je? Tohle je taková holka, co krade na zmrzlinu. No. Nebo spíš taková jako... Já nechci být sprostej, no. Tak teďka vůbec nevím, co by si... Slovo na K. Vůbec nevím. A končí narva. Co? Nic. Jo, už to chápu, ale teda ne, já bych jí spak jako, že jde na zmrzlinu, nebo že jde na hřiště, jako, nevím, že by jí třeba bylo 8 nebo takhle. To mě moc teda nepřijde, dobře. Ty jenom má Maki neumí chodit. Až teď. Já jsem lítala ve vzduchu. Nebo si sunula jenom. No jasný, jo, tady je ten sněhulák. Ježišmarja. Dobrý, já jsem paní Sněhuláková. Okej. Okay. Škoda, že ještě jako k tomu nedala nějaký fakt jako oblečení jako v bílém. To by jako fakt by bylo top. To by bylo lepší, no. Ale nevadí, ta hlava byla dobrá. Automaticky 5. Nějaká červená karkulka. Yeah. Tak tuhle tu bych si uměla představit jako asistentku u kouzelníka. Ale má ten cylindr, to je hlavní. No, asistentka u kouzelníka. Bože. Ne? Já bych to tak viděla. Tohle má cylindr, ale na hlavě, jakože místo jakoby vlasy. No, tam má úplně takový mikádo, který, no... No podle hrnce, co si budeme. Jo. No, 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 co to? Já vůbec nevím. Ok, další. Ty vole, nabouchaná holka, co má ráda černou, ale chodí do posilovny. Nabouchaná emařka. Jo.
a ještě možná někdo? Ne, všechno. To je všechno. Jo, všem. Tak uvidíme teďka. Prosím, ať to vyhraje Rizrik. Škoda, seš první. Hustý. Dobře, ty, ale ten fakt se mi líbí. Škoda, že tam nemají jiný tvary hlavy. Tak bych asi k tomu dala jiný tvar hlavy, ale jinak je to dobrý. Dobrý Rizrik, a já jsem byl tak pěkný. Proč jsem jako poslední? Cože, jsem před Maky, takže nice, Rizriku, já tě zabiju. Ok lidi, já si myslím, že tady se to mohli hezky ukončit. Bohužel, nevyšlo to, ale my se uvidíme u dalšího videjka a mějte se krásně a čus. Čus.